Ahoj, vítám vás u dalšího videa, jsem Getfire, vedle mě se tady cpe Epsilon 7. Ahoj dámy a pánové, děti všeho druhého, protože já jsem normálně usnul, tyhle. S věkem 10 let a vedle něj stojí Shadowrun 99. Ahoj dámy a pánové, avateři děti všeho druhu. S věkem 18 let. Wow, on to řekl, hustý Shadowrun. Hustý, máš to zaznamenaný, já to mám zaznamenaný. Dneska se jdeme podívat na Fire Jimmy. Ano, přesně tak, a proto mám u sebe bojové Pokémony. A pak se budeme se Šádě podívat na normál gym, že jo, Šádě? A tam už teďko je ten okamžik střih, to je celý začátek. Co by bylo, abych ho nesundal, kam? Tak, už jsem mu zaplatil. Nevyvolává nic. Všimli jste si, že tohohle gym leadera jsme tady ještě neviděli? Dneska? Dneska docela zářil, hele, bych řekl. You've read the rules? Zeptal se ho už po třetí, napiš ne. Dobrý. A čet si i ty druhý pravidla. Four times. OK, pay the fee. Tak třeba, že tvůj salon se má fly. Je to neplatil jsi možná, no? Jo, platil. Paid. I paid. And you're gonna pay for this. Tak já vám zaplatím asi znova, protože má nějaký keci. Promiň, akorát sekera. Let's have a hold battle. Tak mám tam zkusit postavit co jiného pro začátek. Round 3, můžeš to zkusit, ale vypadá, že začíná po každý s ním stejný. Já chci Elko. Ej, jadu jedna vejda, a to failu. Jo, tak to je konec, ok, tak znova. Co mám poslat místo? Třeba někoho s počasím. On nedrží Elko, já ho můžu zhodit. Snad shiftem. Ne, nemáš shiftem. Tak, třeba konečně se udám toho Infernape na ránu. Tak schválně. Po třetí. Chceš z něj Elku? Sunny Day opět přichází do hry, Infernape tentokrát neumírá do ránu. Snorlax za to, ano. Co to je? Close combat, Aerodactyl, velký touch, přichází. Schválně, co se teďkom bude dít. Zkušenost napovídá, že to bude nejspíš Sucker Punch do Infernape a potom se tady budeme mlátit s tou Delphox po zbytek zápas. Bude tady Heatwave, kámo. Delphox je na půlce života. Tak a ty tam pošlu Starmie. Přichází Arcanine. A vydám, máme tady změnu. Ohohoho. Teď se mám dát do Arcanina. To je taková blbost. Je hlavně rychlej, takže běž do něj Aerodactyl, nebo ne. Aerodactyl popálený. Burn. Teďko jeho Airco bude slabší. Oni mají větší defense, ne? Ne. Že máš burn, tak máš horší attack. Jo, hořím. Burn snížuje útok úplně. Já no k tomu se fakt říká pechal docela, jo. Jo, no. Dej si full heal. A oba pokémoni jsou tuhý. Arcanine zpátky na životech, Morning Sun. Okay, no. Granger by mohl nahodit hele tu počasí. Salamence by se mohl nechat one-shotnout tím s Hidden Powerem. Hidden Foxem, no, taky to vidím. Zkušenost napomíná, že to bude tak, ale pro jistotu by to mohlo hodit nějaký útok, Crane Dance. OK, Salamence je tuhej. Kete, hoď tam toho šestýho. Kde má Greninja parťáka? Šáďo, jak se tak nás dělám, tak my jsme docela svině. Hidden Fox, ale je mrtvá, dobrý. No, a jsme tam, kde jsme byli, jako, hele, slaví toho Infernape, ne, teda, Blaziken, jo, to je ono. A Sunny Day je zpátky. Takže Scott nedělá zase takový damage a dostává ránu a nazdar. Here we go again, baby. Give me your best shot.
Have you read the rules? Have you read the rules? Yes. I'm gonna use fly, solar beam, dive, bounce and... A četl se i ty druhý pravidla? And sky drop. Sky drop is the best move, yeah. A let's kick? Have a hot battle. Wow, se zigzí. Pojďme, velkolepá strategie. Tady bude fake out na někoho, nevím na kterýho. Nejspíš na Aerodactyl. Jo, je to tam. Hellfox dává s počasí. Nice. Dobrá rána do obou, kritický zásah do Infernape. Dobrý začátek. Bude horší konec, Hoši. Uvidíme, uvidíme. Ale Aerodactyl by měl být nejrychlejší z těla těch, ne? Snad. Ne, vlastně jako... ne, Delphox je rychlá kvůli tomu Sunlightu. Jako no. Není, ale myslím, že tím, že nám říkal, že máme trénovat Eevee, tak asi to má na to natrénovaný. Dobrý. A Delphox je dole, Infernape taky, docela dobrý, Breblast, jsi ještě utočil těch frérů, co teďkom přijdou. WTF, on použil útok, když tam byl jenom Aerodactyl. Jako vážně. On použil Hidden Power. Viděli jste to? No to je neskutečný toto. U čeho se pozastavujeme? Ne, že ten Blastoise použil Airquake, když jsem oba dva zabil tím Rockslidem s Aerodactylem. Takže mu to použil na Aerodactyla. Mm-hmm. Takže do prázdna útok. Jo. Tak a další dva pokémy jsou ve hře. Tak... No, to je... Zatím to vypadá nadějně. To povolávání tady funguje jinak než v normálních pokémoních hrách, takže to je taky na hovno. No, výměna. A Switch. Vypadá to, že se rozmyslel, co chce dělat. Arcanine tu, hej. Teda, ne, Aerodactyl, sorry. Vlastně už to tam taky kvejký. Já tam asi Kingdru, ne? Asi. Stárný Granny Jack Kingdra, ten tak krůl, koho? A já bych asi zněl to počasí zpátky. Kdo to umí, Granny Jack? Takže to pošli Greninju. To ale potom to... použil nějaký vodní útok a jednoho z nich zabil rovnou. Moment, jo, a ona to povolá automaticky, nebo ne? Ne. Ne, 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 to má útok. Raindance. Musel takhle vyjistit kolo. No, počkej, ale já... Já myslím, zabiju, že se to vyplatí. Zabiju tu Greninju tím, já dám Skalt asi, co? Jako teďko je ve hře počasí a zvyšuje to damage ohněným útokům. Basic and Protect, to je dobrý pro mě, Rain Dance, to je lepší pro mě. Snarl, nevím co to dělá, ale i tak tě mám rád. Já taky ne, ale dává to tvojim frajerům. Arcanine jde do červený zóny. Co tam dělá? Umírá. Stačí ho dorazit. Dám Skalt na Arcanine, asi ne. Mám, já to dám radši dvakrát na něj, nebo ne? Mám dát Airquake? Jako, ha, můžeš. A předpokládejme, hele, že ten Granger dostane High Jump Kick a umře na ránu. Wow, přesně takhle. Dobře. Takže klidně můžeš Airquake-nout. Dobrý, já mu to podělal. A zabil oba, nice, nice. Starmy, Kingdra, Tentacruel, koho tam dát? Kingdru? A teďkom přijde Charizard, takže něco, co má kamenný útok, by bylo fajn, abys ho sundal. Co je ten druhý Pokémon? Shendelur? Tentacruel asi ne. Starmie, Kindra, Tentacruel... Tentacruel bych tam dal. Asi jo. Máš teďka docela rezervy, tak se to stačí ubouchat. No máš ještě Shendelura, co? Do prčic. Počka, já mám to jsou jeho dva poslední Pokémoni, ale zatím to vypadá není ně. Tak já budám Dazzlingleamem, ne? Že jo? Ne, kamenní útoky jsou lepší, myslím. Kameny já nemám, kameny. Nemáš, to je velká chyba. Dazzling teda? Tak ještě můžeš dát vodní, že jo? Nebo vodní. Dazzling nebo vodní? Lepší, ne? Vodní lepší? Já bych dal dva vodní do jednoho, třeba do Charizarda. Tak jo no. Od obou vodní. Předpokládej, že ti jednoho sundá. Tak ještě pořád počasní ve hře na vodu, takže vodní útoky mají větší sílu. Už není. No to není, aha, sakra. To je špatný. Skalt má ten Solar Beam, no, ty tam máš teďka samý vodní, ty jsi docela háj. Jsem si nikdo nevšim. Starmie má počasí, ne? A já myslím, že ne. Tak nemám možná. Myslím, že má Thunderbolt a Ice Beam a něco takového. Jo, Thunderbolt, Ice Beam, Scout a... Dobrý, on nějaký temnej, myslím. On je rychlej, ale skoro tuhej, ale tak sundává. Dala hit nebo ne? Jo, dalo! Dala. Okej, okay, Charizard je tuhej. Už mám jenom King, dva ten Pokémon. Dva na jednoho. Minimálně jeden z nich do něj udělá rádu. Počkej, Brian, to čím má méně HP, tím to dává víc, že jo? A jo. Tak já dám Brian, to je lepší teďka. Života je to za 120.
Mám dát Scald, Ice Beam, Rain Dance, Draco Meteor. Co je nejlepší? Scald. Jako je pořád počasí ve hře, ale třeba ho popálíš. Ok, Brina, zabij ho, je to doma Epsilon. Easy! Easy na první pokus, skoro. GG. Tak jdem na to, že epizodu, pojďte. What the fuck? Tak Šáďo, jaký to je mít čtvrtý poznak? Je to docela krásný. Kolik tam bylo tvojich Pokémonů, psi? No tak když už dáváme takové hlášky, které jsou tady obvyklí, tak víš co dělá, kde to teďka Šáďa? Já myslím, že on začal chlastat, no, ne? Jsem slyšel od někoho. A teď jdeme port na normal. So let's battle plain and simple. Oh, ty rosty, a je to Porygon 2. Není Porygon, to lepší. Okay. Trevo, Timo, po krchu. Já už chci trefit. Je to bída, hele, když vidí mýho Pokémona. Je to Lucario, žádný strach. Jdeme do toho. Ok, vyhnul se útoku, nevím jak to udělal. Ale já jsem se vyhnul jakým útoku. Ale taky nevíš, jak se udělal. Okay, zkusím to ještě jednou. A když tak se potom přemístím na nějakou jinou strategii, protože to vypadá, že má nějakou abilitu proti tady tomu. A nebo jenom štěstí. Počkej, ty tam máš Zoroaka, ale že jo? Jo, no. A ukazujeme mu to Lucaria, takže doufejme, že tady to bude fajn. OK, Focus Blast. Vyhnul se útoku. Try attack. OK, je paralyzovaný. Sakra. A už tam Zoroark, je to? OK, já myslím, že hele, přejdeme. Chci si říct, Guide by mohl být fajn. Pojď mi, Close Combat. Jo, zásah, ale ještě žije. Psychic, ale to není super efektivní. A razíme ještě jedním Close Combatem, výborně. První Pokémon dole. Ale to jsem udělal nejlíp, ten Close Combat tě zbytečně to zranil Special Defense a Defense. To znělo dorazit ničím jednoduším. Já myslím, že ho nechám umřít, takže to bude v pohodě. Thunder Punch. A Brave Bird, toho taky zraňuje. Tak kdo je rychlej proti Titanům? Já myslím, že Agron by Titanům mohl potahat, i když on je 14 mě slabý, že jo? Proti bojovým. Zkusíme Infernape a ten má taky Thunder Punch, schválně kdo je rychlejší. Infernape. Brave Bird, ty krásu. OK, Lucario. Zabij ho. Ty krásu, dáš si srandu? Zase Brave Bird, co použil? Já jsem to neviděl. Pořád jenom ten jeden útok. A U-turn, jde pryč. Se aspoň podíváme na třetího Pokémona. Ten Staraptor měl wipenout skoro celý tým. Explode samozřejmě. Ok, skoro tuhej. A nebo dáme Brick Break. Flamethrower. Ještě pořád drží. Znamenité. Staraptor je zpátky, schválně jestli jeho útok bude drsnější proti Agronově obraně. Jop, close combatnul ho a je po něm. Oh my god, ten Staraptor. Tonage, zabij ho. U-turn a jde zase pryč. Musí nejdřív zjistit, co umí za útoky, no. Chlapec. Tauros. Umí Brave Bird, umí close combat a umí U-turn. Ten se vyhnul útoku pro jistotu. OK, Fall Play. Rock Climb, OK. GG. No, to byl docela těžký masakr. To bylo zajímavé. To je easy gym. To je easy, no. Jo, no. Shadran 2017. Já myslím, že docela jednoduchý hele gym. Jo, no. Easy, hele. Levou zadní. A s tohletou bombou bychom se tady mohli pro dnešek rozloučit. Pokud se vám video líbilo, můžete se nechat like, můžete se přidat komentáři a můžete se přidat k odběru. A uvidíme se u dalšího videa. A podívejte se na Shadranův kanál a taky na náš kanál. A podívejte se na náš prank na Shadrana, protože musíme Shadrana donutit, aby se na to taky podíval. Takže hezky mu tam nahoďte. Ještě nestalo za to. Nahoďte všichni k Shadranovi do komentářů, hashtag slepi co bije, ať ho donutíme se na to podívat a uvidíme se u dalšího videa. Takže smelly later. Nazdar.